koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu. Cena EBF, cena třetí kategorie na 1800 metrů startován. Maybach se trochu opozdil na startu, do čela dostihu přechází Rabbit Sarex. Na bariéře je tam Rachel. Zvnějšku spěchá po první dvoustovce, kdy už je dostih v oblouku. Dancing Light, favorit dostihu, právě Dancing Light se Sabinou Mokrošovou jímá vedení na druhé pozici, je tam potom Rabbit Sarex. Na třetí vybíhá na protilehlou rovinku Rachel, čtvrtý je Square Garibaldi s Václavem Janáčkem. Na páté pozici tvoří střed pole Gorhamskej, dále na šesté pozici následuje Our Last Angel. Vedle ní sedmá Rabbit Maxios, dále pak na osmé pozici cválá Boomer, devátý je Zardonic a pole uzavírá po ztrátě ze startu Maybach, ale Maybach už se posouvá do zadní části pole a na poslední pozici zanechává Zardonica v čele dostihu a na konci tedy ale oranžovo-bílé barvy, protože stále vede s náskokem dvou tří délek favorit Dancing Light. Za ním na druhé pozici Rabbit Sarex, na třetí příčce je tam Square Garibaldi, společně s ním také Maybach, který se tam už propracoval z původní poslední pozice. Na páté příčce je to stále Rachel, šestý Gorhamskej, v sedmý Boomer, na osmé pozici Our Last Angel, na deváté Zardonic a pole teď uzavírá Rabbit Maxios. V čele dostihu při točení do cílové roviny favorit Dancing Light, ale na druhé pozici už je tam hodně nekonzistentně cválající Maybach, opět tam vybočil a ztratil několik délek, takže se na druhou pozici vrací Rabbit Sarex, na bariéře je potom třetí Square Garibaldi. Posledních 200 metrů do cíla stále je to Dancing Light v čele před útočící dvojicí Rabbit Sarex a Square Garibaldi, který rozbíhá finish. Posledních 100 metrů do cíle, dvojice se blíží, Dancing Light vede, ale útočí Rabbit Sarex. Dancing Light vyhrál před Rabbit Sarexem, třetí Square Garibaldi, čtvrtá Rachel a na pátém místě Our Last Angel. To byl doběh dnešního čtvrtého dostihu ceny EBF. No a máme tady ten čistý hattrick dnešní oslavenkyně, protože i když se Square Garibaldi a Rabbit Sarex mocně blížili, tak Dancing Light udržel vedení až do cíle, stal se téměř starcíl vítězem dnešního čtvrtého dostihu ceny EBF a znamená to tedy, že ve druhém, ve třetím i ve čtvrtém dostihu dnešního programu zvítězila Sabina Mokrošová, která slaví navíc 30. narozeniny na dnešním dostihovém dni a je to první hattrick její kariéry. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli čtvrtého dostihu. První místo číslo 10 Dancing Light, druhé místo číslo 8 Rabbit Sarex, třetí místo číslo 9 Square Garibaldi, čtvrté místo číslo 1 Rachel a páté místo číslo 3 Our Last Angel.